startovat bude jeskyně Veronika Jandová, Grace Princess, sportovníků Stájčíka a přední lhota a připraví se Radek Prokopius, Šílí. Výsledek dvojice Lenka Matunová do Hrcina, čas 61,88. 0 trestných bodů a 0,88 sekundy, průběžně prvé místo. V této soutěži jezdec Radek Prokopius, Šíří, Stáj, Horsem Mané a připraví se Radana Vampilová Kalisto. Výsledek dvojice Veronika Jandová, Grace Princess, čas 63,51, 0 trestných bodů a výsledek čase je 2,51 sekundy.